Dobrý den vážení a milí a já vás vítám u dalšího Pokémonního videa. Dnes to bude takové informativní video, kde vám brácha představí nový Elite Trainer Box s otevřením pár balíčků. Takže já přepínám do terénu. Zdravím, já jsem Ide a budu vaším průvodcem v dnešním videu. Dnes si otevřeme docela nedostatkové zboží Elite Trainer Box Evolving Skies. Nejenže se jeho vydání u nás zpozdilo o více jak týden, ale i těch pár kusů, které jsou v obchodech, jde většinou na pokrytí předobjednávek. Zákulisní info uvádí, že je to proto, že se někde zasekla loď s nákladem dalších kusů, takže jejich dostupnost v běžném prodeji je stále v nedohlednu. Ale dost povídání, jdeme na samotné rozbalování. Samozřejmě papírový rukáv, uvnitř jsou karty, které se objevují na kartách. Nahoře máme příručku pro hráče, která ukazuje, co je hezkého, nového a zajímavého v této sérii a na co se můžeme těšit. Tak snad tam bude něco hezkého. Tak. Pravidla. Základní výbava. Žetony otravy a popálení. Kostky zranění. A také kostka místo mince na házení. Že mnoha lidem se s tím nechce párat. A teď další oddíly. V jedné části máme takovéto oddělovače na karty. Když náhodou třeba má někdo v krabičce více balíčků, tak si to může oddělit, nebo může oddělit karty Pokémonů od karet trenérů, energií a dalších podobných. Samozřejmě vše se nese ve stejném artu jako krabička. Měl jsem objednanou i druhou krabici, bohužel, jak jsem říkal, nedostatkové zboží, můžu být rád aspoň za tu jednu. Další věc, velké množství energií, tedy velké množství. Pro někoho ano, pro někoho ne. Dá se sehnat balíček 400 energií, přibližně 25 od každé, pokud to dobře počítám. Ne, kecám 50. Což někomu může stačit. Tady by mělo být, tuším, 5 od každé. Kartička s kódem do Pokémon Online, samozřejmě. Zde sada obalů. Pokud dnes otevřu něco hezkého, zajímavého, tak samozřejmě půjdou do těchto obalů. Pokud se někdy rozhodnu, což mám v plánu, si vytvořit balíček s nějakou evolucí, tak samozřejmě také s těmito obaly. To by byla standardní výbava. A nyní se můžeme podívat na to, co je v každém balíčku stejné, ale jiné. Samozřejmě to nejzajímavější. Ale ne. Proč je tu třikrát Rayquaza a jenom jednou Umbreon. Mimochodem Umbreon je můj nejoblíbenější Pokémon, takže pokud nějakého tady dostanu, budu velice rád, proto si ho nechám nakonec. Rayquazy máme nejvíc, tak to asi uděláme v tomto pořadí. A nyní na samotné otevírání. Čáry má fuk, kód bokem. Raz, dva, tři, čtyři.
vyšlovala energie. Fluet, Rapid Strike. Mám pocit, že v BB mám. Bodor. Armalady. Dejno, toho už jsme tady viděli. Přiznám se, je to můj první dračí Pokémon. Pokud nepočítám z dřívejšího Happy Mealu, to bylo několik roků zpátky, odkud mám, tuším, Dratinyho. Pumpkaboo. To otevřel nedávno bratr. Carvanha. Gossifleur. Fletchling. Reverse Ludisk. A nyní držte palce. Nic velice zajímavého, ale použít se dá. Control Bridge. Třeba 3, 4. Tentokrát travní energie. Lanturn. Spirit Mask. Gordy. Carvanha. Tu už jsme jedno měli. Emolga. Pokus o dalšího Pikachu. Ten byl skoro v každé generaci jeden. Slakot. Gossifleur. Další love disk. Tentokrát normální. Pěkné. Speciální energie mám velice rád. A nyní, co budeme mít za poslední kartu? Nice! Tak, první si vylucí máme. Takže, jak jsem říkal, hra do obalu. A do alba. Zde mám již pár karet, které jsem... Ano, toto je promokarta a dá se použít. Tady mám střívejška. Tady jediný VMAX. A Leafeona zařadíme hned za něj. Normálního Leafeona ještě nemám. Teď pouze tyto. Omlouváme se za technické problémy. Jak se říká, milice je lidské, ale něco totálně dodrbat je možné pouze s pomocí počítače. Z nějakého důvodu se přestalo video nahrávat, takže bohužel zbytek balíčků se otevřel bez nahrání. Ale z čeho mám asi největší radost? Jak jsme již viděli, Leafeon. Kromě něj se objevil ještě Noivern. Ale to je nádhera. Duhový VMAX Duraludon. Takže ač bohužel nebyl můj oblíbený Umbreon, ale já bych to nazval úspěchem. Ještě si počkám na druhý box, který mám také objednaný a uvidíme. Já se s vámi tedy loučím a přepínám zpět do studia. Tak já děkuji za plnohodnotné představení, jen škoda, že to natočení úplně nevyšlo, no. Ale aspoň díky bráchovi víme, na co se máme v Elite Trainer boxech těšit. A klidně zazdílejte s kamarády, hoďte tam like a pokud ještě nemáte odběr, klikněte na ta červená písmenka pod videem. Mějte se krásně a ahoj!